Vítejte v novém dílu podcastu Česká jízda. Čau, Vojto, máš dneska dobrou náladu, skoro lepší než já? To není možné, nemusím mě rozesmát, zase si tady říkal nějaký televičářský politiky předem. To už tak jdem na to, já se na to dneska těším, co já to máme? Já taky, máme tam Kantar pro Českou televizi, 40%. Různutí, ano, 40%, jede to na strop, je to raketa a vůbec se nám to nelíbí. Tobě se to líbí, mně se to nelíbí. Ty tomu nerozumíš, já tomu rozumím. No tak to je tvoje interpretace, no dobře. Máme tam Babišova zmrdla, teda pardon, tak víme, o co jde, že jo, tak uniklý e-mail, který Andrej Babiš poslal o ministru zahraničí Česka a schánění kompra. A máme tam třešničku, kde se myslím celkem střetneme. Otevírací doba o svátcích v prodejnách na 200 metrů, konečně jako změna toho šíleného zákona z roku 2016, pokud se nepletu. Tak doufejme, že to iniciativa ODS změní, protože ten zákon je úplně nesmyslný. Pojďme na těch 40%. Co si o tom myslíš? Strop. Viděl jsi přepočet hlasů na mandáty? 95 je to současném. A současně je tam rozptyl 90 až 104. Ale vrátit to není v zásadě jako nic moc novýho, jako to, že se jako hnutí ANO pohybuje kolem mezi 85 a 95 mandáty, to zase jako po tom přepočtu ukazovala většina těch průzkumů, takže Ten tlak na tu ústavní většinu, na těch 120 křesel s potenciálně jako s SPD už byl v předchozích průzkumech, teď je to skutečně jako nejvyšší výsledek. Jako, je to rekord, no? Je to rekord. Na druhou stranu pořád jsme jako v období, kdy vlastně jako logicky ty preference vládní jako jsou u svého minima, u svého dna. Je to určitě důležitý vzkaz pro Petra Fialu, který se sice tváří, že se ho to netýká. Ale Petr Fiala tvrdí, že je jediný průzkum jsou volby, což je takový oblíbený klišé většiny politiků. To je hrozný bullshit. No, to je, otázka je, tak už o tom jsme se bavili mnohokrát, jestli prostě není čas, nebo jestli nepřichází čas, nebo jestli doba nezraje k tomu, aby prostě nebouchl do stolu a neudělal nějakou změnu, například rekonstrukci vlády a tak dále. Jasně, že jo. A nemá to lehký, protože jako nemůže jako bouchnout do stolu tak, aby se mu tam sebrali jako utekli mu, že jo? Protože to může udělat s Pirátama, ale nemůže to udělat s KDU, se Stanem, s Topkou. Pořád jako musí tam hledat konsenzus v rámci 3-4 stran, respektive 5. A zároveň přesvědčit voliče, že skutečně dělá něco smysluplného. No. Těch průšvihů, který ta vláda jako v poslední době dělá, jako je pořád neskutečné množství. Sami jsme chtěli udělat jako díl o energetice, o politice ČEZu, kde vlastně pravicovej ministr financí Zbyněk Stanjura prostě jakoby udělal to, co se nepovedlo spoustě jako ministrů, že se šikoval minoritáře ČEZu tak, aby jako zvažovali společný postup proti vládě ohledně energetiky, ohledně toho, jak se vláda chová ke kapitálovému trhu, to je něco unikátního vlastně. Ale jedna z věcí, určitě souhlasím s tebou, je tady čas na to, aby konečně Petr Fiala ukázal, že má koule. Já bych ještě k tomu průzkumu řekl pár vět. Tak ne. Když se člověk podívá na dlouhodobý trendy a na ty pohyby, tak je zjevný, že ztrácí koalice Spolu. Oproti volbám je to už poměrně dost. Ale já si myslím, že ještě daleko tohle lze zvrátit. Jo? To je v tom souhlasím s tebou, že rok a půl do voleb je ještě dlouhá doba a může se to změnit. V tomhle ohledu ta dynamika. Ale strašně zajímavý je ten sešup těch stran, které jsou pod 5%. Protože to vykrádá ANO. To se vyzobává ANO. On to říkal někdo u tebe v rozhovoru, ne dokonce? To se jeví tak. No, to se jeví tak, že těch 20%, který propadly v minulých volbách a dlouho, ještě před půl rokem platilo, že když se sečetl ty hlasy pro strany pod 5%, tak se to stále pohybovalo kolem těch 20%. Tak podle toho nového šetření Kantaru pro Českou televizi to číslo už je jenom 14,5%. A pokud by to měl být nový trend, tak to znamená, že Andrej Babišovi se skutečně vyplácí ten ostřejší slovník, který cílí na voliče jako KSČM, přísahy a podobně. A Socdem a přesně tak Pročka, všech těch stran? A proto těch téměř 40%. Jo. Mimochodem to je už
o 12% víc, než kolik mělo hnutí ANO ve volbách. Procentních bodů, Vráťo. Pleteš si procenta, procentní body. To je podle mě jako už, to číslo už není, to už nejde bagatelizovat. Nejde a v tomhle tom jako s Petrem Fialou jako souhlas, jako je to prostě nastřelený model, který jako má nějakou vypovídací hodnotu, ale nejsou to volby. Jo. Nevěřím tomu, respektive přikládám extrémně malou šanci tomu, že to takhle bude ve volbách. Jako ve volbách. Jasně, klidně ale... tady uděláme sázku, že jako ANO bude mít výrazně méně než těch současných 38,5. Dobře, ale i tak platí. ANO hraje do karet spousta věcí vládě téměř nic. Ještě jinak to zkusím. Jo. Podívej se na ty čísla. Podívej se na prvních pět stran. Mezi prvníma pěti stranama je hnutí ANO s obrovským odstupem od toho zbytku. Ale pak tam jsou Piráti, SPD a STAN. Ty tradiční politické strany, které tady dominovaly české politice prvních 20 let po listopadu, jsou marginalizovaný. A všechno nasvědčuje tomu, že prostě už se k těm číslům nikdy nevrátí. No jednu z těch tradičních stran máš na druhém místě. Jednu, právě. No. A ta je na 14%, že jo? Ta je na 14,5, no. No a tu druhou z těch stran, která tady dominovala a která je tvůj velký názorový vlastně oblíbenec sociální demokracie nebo socdem, tak se krčí jako na dvo. Ne, Vráťo, ty v každém komentáři ze své poslední doby říkáš vlastně jako... Počkej, nech mě domluvit. Ne, já tě nechávám domluvit. Tohle je k tématu. Není to k tématu. No tak to dořekni rychle. To k tématu, já nechci mluvit opravdu o levým díle. Jednoduchý věty. Pojď. Ta situace se jeví tak, že ty protestní strany, které se tady vyrojily po roce 2010, naprosto ovládají českou politiku. Už se pohybují někde na 70% a současně, pokud se Babišovi podaří ty voliče těch stran pod 5% lákat na svou stranu, tak prostě de facto si nelze představit ten vývoj jiný, než že hnutí ANO bude ve volbách a dokonce nelze vyloučit. Já si umím představit, že když budou mít 95 poslanců, takže prostě začnou nakupovat ten zbytek, jak to dělali Topolánek nebo Paroubek. A Andrej Babiš skutečně složí jednobarevnou vládu, což by bylo poprvé v historii České republiky jednobarevná většinová vláda a myslím si, že by to nebylo nic ku prospěchu. No, jestli to bude většinová vláda, tak nebude muset nic nakupovat, ne? Myslím si, že by to nebylo nic ku prospěchu a vyhlídkám české demokracie. Naprosto souhlasím. Tady je ještě jeden pozoruhodný moment. My máme rozložený data podle vzdělání z toho průzkumu, kde vlastně, a to je vlastně jako asi to nejzajímavější na tom průzkumu, protože jako mě fakt jako nefascinuje, že ANO má 38,5 nebo 33,5 nebo 35. Jo, ta statistická chyba je ve všech těch příkladech jako pořád jako velká a tak. Ale ten skutečně jako podstatný trend je, že hnutí ANO, respektive hnutí ANO s SPD, jako skutečně vysává mladí lidi primárně bez maturity, kde hnutí ANO 48%, SPD 26%, vládní strany 14%, to znamená, a já vím, že tobě se nelíbí to dělení na tu nebo ani mně se to nějak jako nelíbí, ale prostě jako je to fakt, že ta společnost se nějak dělí podle toho vzdělání. Jo. A je jasný, že Andrej Babiš a Tomio Okamura a spol tak necílí úplně na ty vysokoškolské vzdělaný. Takže skutečně ta dominance těch stran u mladých lidí, kteří nemají ani tu maturitu, je poměrně výrazná. A myslím, že někdo ve tvém rozhovoru dokonce nedávném to dával do souvislosti s marketingem hnutí ANO na TikToku. Což je jedna oblast, kterou vládní strany zanedbávají. A já myslím, že občas to sledujeme tady i společně v redakci ta TikToková videa Aleny Schillerové a spol. A byť se nám to jako jeví jako naprosto bizarní, tak je fakt, že prostě pro ty mladí lidi je to jedna z mála bran do politiky, do politického života, tam, kde měli dřív Dominika Feriho, kterýho sledovalo na Instagramu milion lidí, tak ten už teďko není samozřejmě a správně, že stranou. Nicméně, jako když si mají mladí lidé vybavit někoho z politiky, skutečně jako s tím základním vzděláním nebo tak, tak jako nejčastěji ti řeknou Andrej Babiš, Alena Schillerová, Karel Havlíček a samozřejmě, jako, že potom, když půjdou k volbám, tak jako tam hodí na té straně. I to je důvodem vlastně růstu na těch 38,5%. Já jsem se tady minulý týden pozastavoval nad tím videem Andreje Babiše s tou slepicí a byl jsem upozorněn, že to je velice chytře udělaný video, které jasně cílí na určitou cílovou skupinu, jo. Takže jinými slovy říkáš, že funguje. No jasně, že funguje, tak jako Dan Landa si taky na český holva nepřivesl toho kohouta jako jen tak šanc, že jo, to prostě jako přineseš kohouta, to tak jako něco to dělá, no. K tomu ještě bych teda řekl jednu věc, jo. Tady občas v médiích a veřejném prostoru se jakoby
hovoří o mladé generaci nebo o nastupující generaci jako s jistou nadějí, že by mohla tu politiku anebo i volební výsledky změnit k lepšímu, což je podle mě naivní, protože tak jako v jiných generacích i v té mladé generaci jsou podporovatelé jednotlivých politických stran nějak rozvrstvení a není to tak, že by komplet celá generace volila prostě ty strany, které si praští liberální novináři představují, že jsou ta správná demokracie. No ale třeba se jako podpora komunistů, jako tam třeba se jako bude naprosto zanedbatelná, si dovedu představit. Podobně jako se sociální demokracií, která je naprosto marginalizovaná teď ve většinovém. Mimochodem myslím, že se dostanou do sněmovny, čas se zdá, že mají nějakou šanci. Teď jsou na 2,5%. Jsou na tom asi jak lidovci, no, ale nedostanou. Mimochodem, prosím. To je další pilíř polistopadové politiky. KDU ČSL podle mě byla vlastně vůbec nejdelší, největší počet vládách, roků ano. Ve vládách. Ano, ano. A ta strana to dopracovala na krásná 2%. To už v podstatě jí volí jenom straníci a jejich rodinní příslušníci. Ano. Ale přesto proti Pirátům mají násobně víc poslanců samozřejmě. Ale to je na jinou debatu. Mně si vzal něco z pusy teďkon, ale... Jestli se ČSSD dostane do sněmovny. Jana Maláčová, tvoje velká kamarádka, názorová souputnice, prosím tě, já jí neustále jako stál... Ne. To opravdu ne, já jsem si dokonce uložil jeden její nedávný tweet, který byl už fakt jako na hranici dezinformací, ale jenom mě napadlo, jestli jako se bude podle tvých jako čas informací zdrojů jako víc angažovat v sociální demokracii nebo v odborech, protože skutečně je stále viditelnější a viditelnější v posledních týdnech. Neustále chodí do televize, do OVMK jí zvou, na to, že řadová členka jak odborů, tak sociální demokracie. To je otázka se na českou televizi a na ty, kteří ji tam zvou. Moje tak zkušenost, jako ta její mediální viditelnost je taková, extrémně velká. Že Jana umí říct ostřejší slovo, tak jako málo kdo druhý, dělá to headliny, táhne to pozornost, ať už pozitivní nebo negativní, to za prvý. Za druhý to souvisí ale s tím, že počkej, za druhý to souvisí s tím, to je Vojto, žijeme v demokracii, představ si to, že na různé věci můžou mít lidi různý názory. Já jí neupírám její názor. Tvoje perspektiva je legitimní, zrovna tak, jako je perspektiva legitimní někoho jiného, tak už to prostě chodí. Legitimní jestli chceš je, vládu že... jedné strany, tak musíš se vrátit v historii. Tohle je přesně ta demagogie, kterou předvádí Maláčová, kterou předvádíš ty. Ty bys si představoval, že... Jaká je vláda jedné strany, prosím tě. No tak jako je to přirozený, že prostě různý lidi mají různý názory, buď tolerantní. No, já jsem počkej, tady v životě ještě, neřekl nic o vládě jedné strany. Ještě k věci. Lze na tom totiž ilustrovat jednu zásadní věc a ta souvisí s ČSSD. Ta strana je personálně naprosto vyprahlá. De facto za ní nemá kdo chodit do těch televizních debat. Občas se tam objeví předseda, ale podle mě nejčastěji do televize chodí ex-premiér Vladimír Špidla a podle mě tam chodí právě proto, že není koho jiného oslovit, anebo že ti ostatní tam nechtějí. A proto pravděpodobně občas se tam objeví i Jana Maláčová, byť už z ČSSD nemá de facto nic společného, kromě toho, že je asi řadovou členkou a že v současné době pracuje v odborech. Já si myslím, že jsou ty základní důvody. A myslíš, že máte ambice? Myslím, že ne. Proto je tak jako to, že Michal Šmarda vlastně jako veřejně tolik nevystupuje nebo není zvaný do těch pořadů, tak to není jenom chyba České televize, je to chyba Michala Šmardy, který má vlastně jako tu propagaci sebe sama a hnutí jako takového. A ty si mimochodem permanentně stěžuje, že vlastně jako jeden z těch pilířů české politiky je tady v rozkladu a že se. Já si nestěžuju, já to konstatuju. No tak já to beru trochu jako stěžování, jako sorry, tak jako je to takový ubrečený trochu. Já jsem realista. No. Ale tak on by měl být ten, kdo by měl nést ten oranžový, jo, nebo ale jaký to je si, ČSSD historicky v 90. a v 0. letech byla politická strana, která byla poměrně široce rozkročená. Jí reprezentoval na jednu stranu někdo s jednou nohou v odborech, jako byl Zdeněk Škromach, a na druhou stranu liberální téměř intelektuál Jiří Dinsbír. To jako byla názorově poměrně široce rozkročená partaj. A těch lidí, kteří byli schopni oslovit různé skupiny z různých vrstev, různých povolání, tam bylo poměrně dost. Dneska to v žádném případě není pravda. A mimo jiné důsledkem toho je, že prostě téměř vymizela z veřejného prostoru. No dobře, ale já to vnímám trošku jako diletantství, protože těch témat, nemají lidi. Ale nemají lidi, tak nejdou lidi.
No, nemají. To není můj problém, sorry, že nemá sociální demokracie. Já, lidi, tak jako já to jenom konstatuju. Tak vstup do sociální demokracie. Ale jako těch témat, které bych se sociální demokracie jako mohla a měla ujmout, je tady naprostý jako kvanta od nedostupnosti bydlení přes nějakou polarizaci sociálních statusů, vzdělání a tak dále. Ty témata se doslova jako válí na stole a stačí je zvednout jako tohle to jabko, která nám sem tak pravděpodobně položil. Je nemá v ČSSD, v současné ČSSD, kdo zvednout. Tak čas jako ta Jana Maláčová se nabízí, jako byť jako bytostně nesouhlasím. Ale Jana nemá v tak je členkou, ne? Tak jako byla tam v té straně poměrně vysoko. Na posledních sjezdech byla ministryně. Myslím si, že to je bezpředmětná debata. Dobře, pojďme dál. Zmrde. Hele, no tak co jako... Nic novýho, ne? Ta degradace těch tradičních politických stran. Nech mě taky domluvit. Rozdíl mezi Českým a Slovenskem jsou dva roky. Tím sklony, který se chová jako bezcharakterní hulvát. Tak je to vizitka tradiční STB politiky, která se lhala natolik, že lidi jsou raději ochotní volit jeho. To nemůžou, ne? Podle zákona. No, tak by je vyhodili. To si děláš srandu. To jsi tam asi opravdu nikdy nepracoval. Co? Já jsem pracoval v obchodě, já vím, jak to je. V momentě, kdy tam přijdeš s tím, že založíš odbory, tak ti říkám, že do třech měsíců to nejseš. Ve chvíli, kdy založíš odbory, tak jakožto zakladatel odboru tě nemůžou vyhodit. Že to nenechají tě ani založit. To je absolutně neakceptovatelná praxe. Ne. Prosím tě, na mnoha provozech. Ty tady zakládáš odbory permanentně a pořád tady finfusáš, prosím tě. Ale, no tak vidíš, hezká debata. No to nevím teda. Jako...